jsme dva mladí skauti Luděk a Vláďa ze Slezska v České republice. Stopem, vlakem, autobusem a pěšky jsme se společně nacestovali celkem dost. Máme rádi výzvy a tak jsme se rozhodli přejet Kavkaz. Naši červenou poloterénní krásku jsme pojmenovali Nadia. Je chlazena vzduchem, má 4 kola, 4 rychlosti a výkon 36 kW. Plán naší cesty na začátek byl jasný. Projet Evropu a dostat se do Istanbulu. Poté projet celým Tureckem, na sever do Gruzie a na Kavkaz. Co dál? To se uvidí, hlavně když přejedeme ten Kavkaz. Východ je třeba ten poslední fotka s Broukem, než nám ho ukradou někde. Jo, co tam máte výškoměr? Kompasa vysumí. Kolik se to dá normálně zvednout? O moc víc ne. Tak zůstane se zpátky, ne? Ten je, to je. Myslím, že to nejde, ale zpátky je to. Pozor, ničím nehybej. Nic nešají, pak to bude na tebe. Bude odjedou. Šlapem si to na Slovensko. Jedete moc rychle, pane. Žilinský kraj, okres Čadca. Vítejme na Slovensku. Překročení hranic. Takže, tohle je vlajočka. Jo. Tu máte pasky, zbytok si nechajte. Ty pasky budete potřebovat. Tak děkujem. Tak, bude to vlád? Jo. Tak jo, moc děkujem. Šťastnou cestu. Díky, díky. A kdy se vracáte? 2-3 měsíce. A taky hodá, ne? Možná, jo. možná za týden. Dolare máte? Ruble. Dobre, aj s tím se dá. Tak, našli jsme luxusní místo. Snad teda. Vladě to šel čeknout, jak to vypadá. Já jsem se rozhodl mezi tím přeparkovat naši krasavici na nějaké bezpečnější místo. Bezpečnější místo se rozumí místo, kde na ní nepůjde vidět. A tady vpravo odbočím. Tady je to v pohodě. No a tady je náš hotel. Nebo kemp, co to je. A vypadá to celkem útulně až na to, že to je takové ohořelé. Tak, tady je Vláďa, který nám snad řekne víc, jestli potkal nějaké skvotery. Tam je ten ranč takový. Ranč. Tam jsou koně, kozy. Žádní skvotery. Desítka nejhorší, tak tohle je určitě trojka, možná čtyřka. Desítka už ani nejsou silnice. Devítka to je taková ta mongolská rama, vyježděna ve stepu. No a jinak průjezd na Maďarsku byl úplně v pohodě. No. Byli jsme z lesa a jenom cedule Maďarsku. A byli jsme tam. Takže kde je tu vpravo? Jo, další den na cestě. Já už jsem dával oblečení. Bojím se, co přijde příště. Maďarské silnice. Jestli ještě potomhle budeme mít čidlo na naši teplotu oleje, tak... Zatím tam je? Tak blok zvládne opravdu všechno. Kupové práce? Nebo oprava silnic? Kdo ví? Říkám offroad. Jsem nevěděl, že v Maďarsku budu jezdit jenom na jedničku a dvojku. Trojku dávám dvakrát denně. Ale vážím si toho. Tak, tak. Na čtyřku už jsem zapomněl. No, aspoň, že fajn, že to v dírou jede ten kamion a ne já. Ups. Špinavý. Díky, díky. Naše první velké pohoří, které jsme na cestě potkali, byl rumunský Fagaráž. Přes něj se líně v esíčkách kroutí asfaltová cesta známá jako Transfagaráž. Ta je označovaná jako jedna z nejkrásnějších silnic na světě. No nám to tak zrovna nepřišlo, asi proto, že jsme jeli maximálně na dvojku. Rozhodli jsme se udělat oběd na Transfagaráž silnici.
Synice 7C. Můžu vidět výhledy. Vláďa krají cibuli. Můžeme se podívat na okraj. Vlastně ten transfegraž vypadá. Teď to je taková silnice. Hodně zatečená nudla. Ona se troubí neustále, mávají. Oni netroubí na nás, oni troubí na Naďu. Všechno si to zaslouží. Tady už máme výsledek. Je to mňam mňam. V Rumunsku kromě aut lze na silnici vidět i koňské povozy. Džungle. Starý sovětský blok. Jak si měli být místní silnice? Ano. Jo, tak pořád lepší jak v Rumunsku. Snad tady nepůjdem. A to jsme ještě pár hodin zpátky říkali, že po lepší silnici jsme v Evropě nejeli. A další obecní bagr. Čeště pracovní voda auta. Jo, no, vypadají tak, že se předřím. Tak dneska budeme spát. A jak je tam? Nebudeme spát zase venku. Nyní se naše Naďa nachází v servisu. Rozhodli jsme se vyměnit olej. A možná spravit čidlo. Protože vidět, že někdo dopadl hůř. No je to tak jednoduché. Oproti tomu našemu. A opouštíme Bulharsko skoro. Vidíme se k tureckým hranicím. Měli bychom si umýt přední sklo. Kdo by řekl, že tohle je spojnice do Turecka? Tak Naďa, teď trpí. Teď trpí a ještě je v Evropě. Na hraničním přechodu v Turecku jsme potkali první auta z akce Mongol Rally. V rámci této akce vyjíždějí více či méně nemoderní auta z Londýna do hlavního města Mongolska Ulaanbaatoru. Trasa je dlouhá asi 16 000 km a dá se stihnout za 6 týdnů. Letos vyjelo v různých vlnách z Londýna přes 250 aut. Dostali jsme se tak do kolony plně podivně pomalovaných, polepených a upravených aut. Všichni si mysleli, že jedeme s nimi, což nám pomohlo nejen rychle vyřídit veškeré papírování, ale také nám to díky nezájmu celníků ušetřilo na hranicích prohlídku vozidla. Tím úspěšně fičíme Tureckem. Zatím cesty vypadají dost v pohodě proti Rumunsku. Akorát Vladě je doštípaný od komáru. Trošku. Cesty jsou luxus zatím. Čekám každou chvíli nějakou mýtnou bránu. Ještě, že nemáme prášky, ne? A tady je poznat, že jsme v arabském světě. Už první minaret na cestě. Přijeli jsme do Istanbulu a začlenili se do místní dopravy. Šlo nám z toho hlava kolem. Obrovská železobetonová džungle, prošpikovaná cestičkami asfaltu. Je to pro nás asi to nejšílenější, co jsme na cestě zatím zažili. Vedro, dlouhé kolony, při kterých se nám Naďa zahřívá. Nespočet jízdních pruhů, drze předjíždění a najíždění.
ale občas se to dokáže i pořádně rozjet. V zácpě se držím hesla nebrzdí a trup a je. Dobře, pozdám kapočarou, ještě ani jednou nezatroubil. Trošku město. Asi nebude vidět. Sorry. Já se to nikdy nikdo. Dobrý, mám to. Záznam. Jo, výhoda motora káže. Ale nikdy. On se s ní baráky. Ale když jste vidět, jak se v Istanbul. Nakonec jsme tady. Přejíždíme řeku, která symbolizuje rozhraní mezi Evropou a Asií. V Istanbulu jsme navštívili na pár dnů skautský kemp, kde se k nám chovali velmi úctivě a přátelsky. Kemp ISDR tady funguje celoročně, ale nejvíce skautů tu je právě přes léto. Každoročně tu zamíří stovky a tisíce skautů nejen z celého Turecka, ale i z jiných států. Například z Řecka a z Azerbajdžánu. V klidné zalesněné oblasti u přehrady na okraji Istanbulu stanují skauti převážně ve stanech. Přes den probíhají různorodé programy nebo se hrají hry. Program ubytování i sezení u jídla je striktně rozděleno na muže a ženy. I tak ale mladí skauti mezi sebou úspěšně komunikují a pomáhají si. Především, když nejsou pod dozorem. Večery se pak nesou ve znamení zábavy, soutěží, zpěvu, hraní scének a především posilování vlastenectví a skautských myšlenek. Tureckem jsme jeli po luxusním asfaltu, který je převážně na hlavním tahu. Ale pak začaly problémy. Jednoho večera se Nadia zastavila u přejezdu a dál jet nechtěla. Ustlali jsme se tam, kde jsme byli. Tak, tady máme dalšího divokého psa. A tenhle se utrh ze řetězu. Právě proběhl pes, který měl asi za sebou 3-metrový řetěz. Vrázky nám spíše dělal zdražující se benzín. Čím více na východ Turecka, tím dražší. Dolít olej, aditiva a benzín a může se pokračovat. Nemáme nějaké ovoce? Slíku. Řekni já. Někdy je třeba si dát koupel. My se koupali v řekách a potocích nejen kvůli osvěžení, ale také kvůli smytí špíny. My jsme zastavili večerní kempu. Tady to místo se nám zalíbilo. Vidíme, jestli bude v pohodě. A místní jsou svolání. Důležitý. A pokud mluvíte rukama, nohama a češtinou, s místními se v pohodě domluvíte. Neba. Neba. Luděk. Luděk. Ne. Já ten možná. Spát a teď fičíme na Kavkaz. Šedím, mám. Tešekr. Začíná nám lehce pršet. Už přestalo. Tak, a to byl turecký deštík. Co říkáš, Laky? Laky to hrozný dým, moc nevěc. Velmi rychle projíždíme celým Tureckem kolem Bajné hory Ararat a na sever kolem arménských hranic do Gruzie. V Gruzii potkáváme dva pány na skútrech z naší domoviny, kteří míří do Kazachstánu k Aralskému moři. Jedeme z Brna a z Ružnova pod Rahoštěm jsme vyráželi a frčíme na Aralské jezero.
a ano, a naškrtá se. Takže tím spravím už úplně všechno smrtí. To se hodí, mimo. To bych věci více, no, že? Hodí to se. To je úplně profesionální. V Gruzii jsou moc hodní lidé, volně se pasoucí se dobytek a hlavní cesty ve velmi dobrém stavu. Dorazili jsme na Kavkaz a pomalu ho přejížděli. Naďa šlape, ale Vláďa špatně našlápnul. Tohle si dělá, když zapomenete dezinfekci doma. Musíte někdo palit rán. To trošku začíná štípat. Trošku víc. Jo. Vývole, to štípe. Škoda slivovice. To byl kalvados. No, to už je lepší. Ale štípe to, no. Ne, že ne. Přejeli jsme Kavkaz a nebudeme lhát. Nebylo to až tak těžké. Naďa i my jsme ve formě, a tak proč ne dál na východ. Opustili jsme tady hornatý Kavkaz a sjeli do nížinatého Ruska. O Rusku nám všichni říkali, že je to země, kde si máme dát pozor. Lidé jsou prý zlí, potetovaní, ozbrojení a pořád opilí, že v obchodech koupíme jen pár konzerv a vodku, že po nás půjdou úplatku chtiví policisté. Divoký východ to sice je, ale nic z toho však nebyla pravda. Lidé jsou hodní, huževnatí a často chudí. Ale policisté zde byli. Za pouhý jeden den nás kontrolovalo 8 hlídek. Často se ale jednalo o registračky, kde si policisté ověřovali platnost našich víz a doklady od Nadí. Peníze nikdo nechtěl, převládla touha si na Nadiu něco napsat nebo se kousek svést. Dělali jsme tak vlastně pojízdní zápisník k dalším policistům. Projeli jsme ruský Astrachaň a vydali se k hranicím s Kazachstánem. Na hraničním přechodě se neřešil žádný problém, jen vítr začal sílit. Za 1800 rublů se dá na přechodě koupit strachovka, což je vlastně havarijní pojištění, který si každý policista, kterého později potkáváme, zkontroluje. O ceně se ale dá úspěšně smlouvat. Kazachstán vypadá pro motoristy jako chřtán do pekla. Vyježděný asfalt je v hrozném stavu a stále fouká vítr, který víří všudy přítomný písek a prach. Strašlivé vedro a pustina. Občas míjíme solné pláně. Kazachstán není žádný drobeček. Je to největší vnitrozemský stát a svou rozlohou se může přirovnat k velikosti Evropy. Je 34x větší než Česká republika, je ale jen velmi řídce osídlen. Místní, co potkáváme, umí rusky a říkají Nět charašo, plochá jada roga, mašina kaput. To ale říkají všichni, tak jsme si rychle zvykli a jedeme dál. Jsme v Kazachstánu jeden den a to už je druhá policejní hlídka. Ale vždycky nás přímo pro nás sleduje. Za náma? Ona? No, za kamionem. Ale tak. To rapne. Dost nuda. Nastává historický okamžik, právě potkáváme u silnice naše první velbloudy. Tak pomaličku jedě, dvě počí. Hop, potkám. Ano, ano, ti jsou jináci označení. Ahoj. Nazdar, ťava. Zdravíme z Česka. Jak si? Jak si živejka. Chci si ho pohladit? Ale koušou. Teď je kopne. A plivou. Cesty jsou horší a horší. Záleží na jaký úsek narazíme. Občas se asfalt objeví, ale občas je v takovém stavu, že je lepší jet podél silnice vyježděnými cestičkami v písku a hlíně. Ty se různě kroutí a navazují na sebe. Naďa dost trpí. Jemný písek jí zasypává motor a jí se to nelíbí. Odprašováním ničeho nedosahujeme. Po chvíli jízdy je to stejné. Občas podivně zarachotí a začíná stávkovat. Vidíme se Kazachstánem, je to tu fakt super nejzemě na světě. Lže. Podívejte se na to, čím jede. Výborný krpál, ale já celkem vadím, jako. Zase něco odveme. Takže v pohodě. Takže je to takový trochu metrov stáň, ale jakože dobrý. Líbí se mi. Jo, jsi spokojený, jo? Já velmi, děkuji. Příště rok tady jedeš zase na dovolenou. Na prázdní, ano. Zbytek jsme 2 měsíce. Karálské moři. Občas se dá jet i rychle, ale většinou musíme zpomalit. I tak dál víříme písek. Dostává se všude. Do očí, do oblečení, jídla i vody. Tu scháníme od místních jen s obtížemi. Sami jí mají málo a studny jsou vyschlé.
Při pomalé jízdě si prohlížíme majestátní orly. Těch je tu spousta. Posedávají jak mrchožrouti u cesty. Rozpětí jejich křídel je obrovské. Nenadarmo ho kazaši mají ve znaku. Pozorujeme je při lovu. Tahle liška měla štěstí. Kazachstán. Tady je zbytek asfaltové spojnice na Kandagaš, nevím. A potom po 10 kilometrech končí asfalt. Říkali, ať tam nejezdíme. Tak uvidíme, co nás tam čeká. Prý žádný asfalt, jenom díry. Silnice, něco jako tady tohleto pole. A hlavně mašina kaput. Tak jsme zvědaví. Hej, tady bych moc nejel, kámo. Aj, aj. Počkej, počkej, musím zastavit a udělat si fotku. Maros, je tu, ne? Maros? Kanžel, kanžel. Kanžel. A Kandagaš. Kandagaš, da. Da. Jako tohle je opravdu Mordor. Až příště řeknu, že chci, že za to máš stánu. Tak co? Nechci být prostý. Tak co? Pojedeš znova. Ahoj! Ráno opět foukal silný vítr. Náladu ale zpestřují kolem pasoucí se velbloudí. Tady jsme to krásně už odprášili. A vyčistili. Když to moc nejde poznat. Po pár dnech útrap jsme dorazili na hlavně vyasfaltovanou silniční tepnu, kde jsme potkali další cestovatele. Tihle Rakušané jedou za charitu. Měli už servaný jeden tlumič, ale nás velice zaujala jejich zahrádka vyrobená z nákupního košíku. Dojeli jsme do kdysi přístavního města Aralsk u Aralského jezera. Když jsme doplňovali zásoby na další cestu, potkali jsme zde další dva skauty z České republiky, Vojtu a Adama. Kluci se vraceli z Ruska do vlasti přes Kazachstán na skoro 50 let starých javách. Slovo dalo slovo a rozhodli jsme se společně vydat přímo k vodě. Ani slza nezůstaly. Voda je panátna. Po našem. Asfalt netrval dlouho a kluci i my jsme opravovali drobné problémy. Společně nám to šlo lépe. Šrubová gašutr zpravuši. Pokračovali jsme dál po bývalém dně Aralského jezera, místními nazývané Aralské moře. Dnes je to ale pouhé torzo velké vodní plochy, která tu stávala kdysi a která je odsouzená k zániku. Díky odklonění řek z důvodu zavlažování pouští začalo jezero v horkém podnebí nenávratně vysychat. Terén se stále zhoršoval. Na džuzlo byl rozdělovač a kluci občas z motorky i spadli. I když jsme se snažili a jeli až do noci, břehu jsme nedosáhli. Ráno jsme se nabalili a vyrazili dál. Břehu jsme chtěli dosáhnout. Projeli jsme nějakou vesnicí, skrze stáda velbloudů i problémové úseky. Nakonec jsme vytouženého břehu dosáhli. Koupání se ale nekonalo. Voda je plná pesticidů a solí.
když si voda plná ryb je dnes v podstatě jedovatá. Zajímavostí jsou pak desítky let staré vraky lodí, které čas, místní, sůl a neúprosný vítr pomalu rozkládají na prach. Jsou smutným náhrobkem ekologické katastrofy zaviněné člověkem. Dali jsme stupačku a vyrazili nazpět. Kluky časově tlačila platnost víza pro Kazachstán a tak jsme se rozloučili. Slyšelo mě? Brzo se uvidíme, určitě. Čau. Ať se daří. Ať dobře dojete to domů, dejte o sobě vědět. Díky. Hele, ať vám drží a už jako čas. Naše Naďa prostě jede pomalu. Nikdy až moc. To už je prostě špatná konstantní rychlost. Cestou jsme projížděli přes dlouhou a rovnou planinu. Drolící se povrch vysušené louže lákal k vyšším rychlostem a ke smykování. Znovu jsme dojeli do civilizace. Naše řádění i špatný terén zavinilo poškození naší zahrádky. Museli jsme proto vyhledat svarku. Ale to bude snad svařené? Celým Kazachstánem jsme projeli bez velkých problémů. Zamířili jsme na východ k údolí Šarin, přezdívanému malý Grand Canyon východu. Skály nás moc lákaly k prozkoumání a tak jsme se vydali do terénu. Štěstí nám ale moc nepřálo a odešel nám rozdělovač. Do nejbližšího města, Semej, jsme vyrazili přivázaní na lani. Po vyměnění pumpy a profouknutí válců pokračujeme znovu do Ruska. Krajina se rychle mění a my vyjíždíme na okraj horského pohoří Altaj. Kraj je zde chudý a nepříliš pohostinný. Možná to i tím počasím, ale nám to je jedno. Zábavu máme rozhodně postaráno i u večeře. Takže i v Rusku, kousek od mongolských hranic, potkáváme typky z Mongol Rally a jednu slečnu. Jsou to celkem hustáci, ty jo. Vidím, že tam mají taky něco, jako by z koše. A mají lepku, kde jí vzali? Já 2 týdny scháním v Kazachstánu lepku a nic z toho a oni ji tady mají, vidíš to? A takovou pěknou, s rohama. Mějte se. Naschle v Ulaanbaatoru. Možná. My tam nejede. Říká vládě. Naďa. Šli jsme tady skvělé místo u tohohle brodu. Teď si chystáme smažit smaženky. Po druhé.
tam teď nikdo nepojede z Mongol Rally, takže bych je neměl rád, ale večeře. Můžete vidět naši manufakturu. Vajíčka, hořák, odkládací plocha, chleba, olej. Zase se zastavil. Možná právě tady pozorujem vlka. No, bych řekl, že jsem vlk. V tom případě je to hodně krotký vlk. Možná ještě mladě. To bude fajn, tak má někde tady maminku. A celou svečku. Altaj je rozsáhlý horský systém na rozhraní Ruska, Kazachstánu, Číny a Mongolska. Je 600 km široký a až 2000 km dlouhý. Pojmenování Altaj pochází z mongolského Altan, neboli Zlaté hory. Na ruské straně je asfalt super, ale čím blíže a výše k Mongolsku, tím je to horší. Přejíždíme hranice a vidíme první sněžné pokrývky na vrcholcích hor. Naďa to pije symbolicky, a tak naší sibirskou výbavu vybalujeme o trochu dříve. Jsme ve výšce 27, teplota neznámá. Petoč, zima. Toto je Altaj. Příště tuto akci pojmenujeme Broukem přes Altaj, nikoliv Broukem přes Kavkaz. Probuzení to nebylo příjemné, ale sníh přes den stál a my mohli pokračovat v cestě. Utrefit občas správné údolí je fuška, a tak jsme rádi, když někoho vůbec potkáme. No, snaha tam je. Dokázali jsme to. Naše Naďa zachranářka. Хорошо. Hej. Přišli jsme na to, že pokud jedeme po asfaltu, blížíme se k civilizaci. Většina pořádných cest začíná a končí přibližně 30 km od aglomerací. V Mongolsku všeobecně není moc asfaltu. Opravdu ne moc. Kočovní Mongolové ho nepotřebují. Častěji cestují pěšky a na koních se svými stády. Občas je cesta sízná, občas není. Občas mosty jsou, občas jsou tak na půl a občas nejsou vůbec. Důležité je si poradit a jet dál. Naďa nabrala směr na Ulanbátor do hlavního města Mongolska. Cestou jsme narazili na podivné místo. Jednalo se o koňský hřbitov, kde měli zesnulý koně své hroby, náhrobky i sochy. V řadách za sebou tu trávu prorůstají desítky koňských labek, přinesených a položených sem s úctou. Tradičně bydlí Mongolové v jurtách. Jurty to jsou velké přístřešky kruhového typu, které se dají jednoduše rozložit, převést a znovu postavit. V jedné místnosti pak vaří, jí i spí celá rodina. Kamna se nacházejí uprostřed místnosti. V dnešní době ale mají některé jurty i elektřinu. Kvůli záběrům typické jurty jsme navštívili jednu mongolskou rodinu. Chovali se k nám velmi mile a tradičně nás pohostili. Paní domu asi vycítila šanci, když přijeli západějáci luxusním autem a snažila se narychlo provdat svou dceru. Nastal čas se rozloučit a radši opustit tuto zemi. Přijeli jsme Ulanbátar a vrátili se již po třetí do Ruska. Sibirské rána. Takhle dopadla voda, kterou jsme včera nalili do kotlíku. Všechno to zamrzlo. V Rusku je již zima. Malá koupačka na Bajkale, v nejhlubším jezeře na světě a fičíme zpátky podél transsibirské magistrály domů do České republiky. Cesty jsou v dobrém stavu. Dlabeme borč a pirošky. U nás je sice ještě léto, ale tady pomalu končí podzim. Je chladno, v noci mrzne, často prší a pokazily se nám stěrače. No. Moc pěkné drápy. Teď vám okomentuju náš multifunkční systém, jo?
Zde můžete vidět uzel na jednom stěrači. Odkud vedem provázek sem z jednoho okýnka. A na tom druhém stěrači můžete vidět provázek, který jde přesně od druhou stranu do druhého okýnka. Prostě je hnací síla, která musí makat, aby se celý tenhle ten šílený systém mohl pohybovat. A jako funguje skvěle, to tam nemůžu říct. Ten systém. Přišel už tý dešť a Vláďa už nemůže, já jsem se zahřeje. Zabalený do spacáku a to tady odkusím ráz. Hlavně se neposrat. Jo, to říkám, to říkám, to říkám. Ale i na těch nejméně pravděpodobných místech můžete narazit na cestovatele všeho druhu. My potkali Iliu, ale říkáme mu Sibiřan. Tento mladík se rozhodl projít celé Rusko pěšky od finských hranic až do Vladivostoku. Darem nám dal velké sibirské mrkve. Ty měl mnoho. Ty máš mnoho? A, díky, díky. To jsou velké mrkve. Hm? Velké. Masivní. A, masivní, da. Masivní, da. Russian, jo. Sibirian Markov. Jo. Když jsme ho potkali, byl někde v půlce a na cestě byl přes 550 dnů. O své cestě píše knihu. Přijeli jsme Rusko, pobaltské státy a přes Polsko nás Nadia dostala zpátky do České republiky a na Slezskou hartu. Cesta nám zabrala 80 dní. Ujeli jsme 21 756 km, projeli skoro 3000 litrů benzínu, zastavil nás 21 policijních hlídek a zaplatili jsme oprávněně 4 pokuty. Paradoxně jsme ani jednou nepíchli, což nám nejde do hlavy. Chceme poděkovat všem lidem, kteří nám při naší cestě drželi palce a podpořili nás. Na cestě jsme potkali spoustu cestovatelů, kteří nás utvrzují v jednom, že lidé mají více cestovat, jakkoliv, kdekoliv, třeba jen na chvilinku. Hlavně ale máte vyrazit na cesty, potkávat cizí lidi, zkoušet nové věci a objevovat sami pro sebe krásná i ošklivá místa této planety.